Čus lidi, v tomhletom videu vám ukážu, jak vytvořit tady ten udělátor, tady ten manometr na synchronizaci karburátoru nebo škrticích klapek na motorkách. Tady je nakonec slíbená část na výrobu toho manometru, takže všechno, co budeme potřebovat, je tady na zemi. Krabicu, molitan, nůž, metr, spojovací pásky, potom téčka na spojení hadice, která má vnitřní průměr 3 mm, KMNO 4 a voda. Té hadice budeme potřebovat tady tohle 7 metrů a aby to vyšlo tak akorát přesně, tak jsem to napočítal, že tady tahle hadice bude mít 160 cm, tahle bude mít 155, tahle taky 155, tahle taky 160. A tady ten mezikus 6,5 cm. Když to takhle teďka nařežu, tak to bude krásně potom stejnoměrně. Hadičky mám tady připravený, nemám to teda úplně dotažený, abych si ještě mohl hejbat. A teďka už jenom poslední věc, spojíme to tady těma téčkama. A propojíme všechny 4 hadice a pak to celý dotáhneme. Teďka poslední věc, že to musím napustit tou kapalinou a hlavně tady jak to budete dotahovat ty jednotlivý stahovací pásky, tak ať se to nepřetáhne moc, protože potom by ten kabel byl zmáčklej a už by to měřilo jinak, takže dotáhnout jenom tak lehce, aby to bylo akorát. Poslední krok, vezmu si nějakou flašku, čistou vodu a trošku si naliju do té flašky. Tak. A teď k tomu přidám trošku pár kapek, no pár kousků, pár zrnek KMNO 4, to je hypermangán. Dá se to koupit normálně v lékárně. Máme připravenou tu vodu a teďka to jenom nanasajeme už do těch hadiček a je to. Jednu tu hadicu normálně dám do té vody, klasika, ponořím, vezmu ty zbylý hadice a budu nasávat. Necháme to tam trošku protýt, co vidíme, kolik tam toho je. Když to máme napuštěný tou kapalinou, tak poslední a ta nejdůležitější věc je, že do každé té hadice, nakonec té hadice nacpu kousek klasického molitanu, protože když bych to neudělal, tak mě to všechnu tu kapalinu, jak nastartuju, ta motorka nasaje. Takže to je to nejdůležitější, co tam musím teďka dát. Urvu kousek. Takhle je to krásně ucpaný tím molitanem. Tak to vypadá celý ten udělátor. Celý ten udělátor manometr, takže teďka už můžu měřit. Před. Po seřízení to vypadá asi nějak takto, krásně v řadě. Máme to vyrobený, dolů do popisku vám hodím odkazy, jak to používat, jak si synchronizovat škrticí klapky nebo karburátory. A dejte teďka rychlej like, přihlašte se k odběru a zdar.